Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Radomil Bábek, jsem předsedou Asociace podnikatelů a manažerů a dneska vám chci říct několik slov o elektronické evidenci tržeb. Nakonec je to téma, kterému se v Asociaci podnikatelů a manažerů věnujeme posledních více než 5 měsíců. Není to téma jediné, ale opravdu je to skoro půl roku téma zásadní. Důvod je velmi jednoduchý. Elektronická evidence tržeb je podle nás nástroj, který do českého práva a podnikatelského prostředí vůbec nepatří. Domníváme se, že je zcela neoprávněné takovýto nástroj zavádět. V pátek 10.7. zasedala Poslanecká sněmovna a posunula do druhého čtení vládní návrh zákona o elektronické evidenci tržeb. 12.7. jsem na kanálu YouTube zahlédl a shlédl vystoupení ministra financí Andreje Babiše, kde se k EET také vyjadřoval. Elektronická evidence tržeb je Andrejem Babišem, jeho náměstkyní Hornochovou a dalšími propagována, a to podle nás propagována neoprávněně, překroucenými či nesprávnými argumenty, a dokonce jsou používány k podpoře elektronické evidence tržeb i lži. Já dnes chci říci, že existují jasné důvody pro to, proč nemá či nesmí být zákon o elektronické evidenci tržeb přijat, a v některém dalším vystoupení a příhovoru k vám se pokusím vysvětlit věci další, důvody další, případně popsat některé případové studie, které s touto tematikou souvisí. Elektronická evidence tržeb je nástroj, který Česká republika jako stát zcela jistě nepotřebuje. To je první a hlavní důvod pro to, proč nemá či nesmí být elektronická evidence tržeb zavedena. Státní správa, respektive finanční správa, tedy finanční úřady, má dostatek nástrojů, informací, údajů k tomu, aby efektivně vybírali daně, a to, že se tak neděje, to, že se jim to nedaří, je čistě jejich problém, ne problém nás, podnikatelů a živnostníků. Elektronickou evidencí tržeb se stát zcela zřejmě pokouší přenést své povinnosti a svoji práci na nás, na podnikatele a živnostníky. Elektronickou evidenci tržeb nepotřebujeme, a pokud je nepotřebná, je nežádoucí. Elektronická evidence tržeb znevýhodňuje malé podnikatele a živnostníky a na jejich úkor naopak zvýhodňuje velké firmy, maloobchodní řetězce, velkoobchodní řetězce, případně hotelové řetězce, protože zatímco malí podnikatele a živnostníci budou mít za povinnost každou účtenku evidovat, každou poslat do centra, každou vytisknout, tak ti velcí nebudou muset takto just in time pracovat, ale budou v agregované podobě shrnutá data 1 do 5 dnů posílat do centra. Je to tedy zjevná diskriminace. A navíc data, která budou sbírána prostřednictvím elektronické evidence tržeb, jsou data, která budou pomáhat těm velkým zničit, pohltit nebo ovlivnit podnikání těch malých podnikatelů a živnostníků. Je tedy zcela zjevné, že elektronická evidence tržeb je zaváděna proti malým podnikatelům a živnostníkům a Česká republika ji jistě nepotřebuje, protože stát má všechny prostředky pro to, aby efektivně vybíral daně. Má ty prostředky využívat a ne přesunovat svoji práci na nás, malé podnikatele a živnostníky. Možná bychom si vždycky měli uvědomovat, že stát je tady pro nás, ne my pro něj. Děkuji vám za pozornost.